Dobrý den. Dobrý den. Ahojte, chtěla byste do bazénu? Dobře, pojďte, prosím, si stoupnu sem. Na jak dlouho byste chtěli? 3 hoďky. 3 hoďky. Dobře, 3 hoďky za 2. Vy jste děti, kolik vám je? 12. Ano, 12. Dobře, tak to je dobrý, není zase tak velký. Tak za obě to bude dohromady 240 korun. Za každou 120. Dobře, tady máte lístek, děkuji a nashledanou. Nashledanou. Děkujem. Tady to je pěkný. Máš pravdu, pojďme se odložit věci. Máš pravdu. Máš hezkou barvu plavek. Dík, ty taky. Díky. Tak pojď třeba sem. Tak jo. To je docela divný pocit. To bylo asi přeмотné. Asi jo, ale je to tu super. Pojď něco provedem. Tak jo. Juhu. Dáme jim pryč ty schody. Jo, aby se nemohli dostat ven. Tak jo, pojď. To je těžký. A teďka utíkej. Počkej. Jakože nic. Tak jo. Tady to je moc super. Jo, to máš pravdu. Dneska to je dobrý den. Jo, to je, ale ještě nekončíme. Máme na to 3 hodiny, víš, jak to bude super. Vím. Jessico, teda Zoe. Prosím tě pořád plete s tou Jessicou. No, já jsem znala jednu holku, která se jmenovala Jessica a byla podobná jako ty, víš? Aha, to nevadí. No, co jsi chtěla? Furt jsme nejlepší kamarádky. Jo. No, se koudnu ještě, tak jo, pojď. Co je, běž? Tu nejsou schody. Jak se dostaneme pryč? Nevím. No, co je to čudlítko? Pomoc. Páni, co je to za řev? Kdo vám to dal pryč? Děkujeme. Nemáte zač. Do pecic, ach jo. Au. Tohle. Jo, co děláš? Sorry, on to někdo namočil a já jsem pak uklouzla. Počkej. Já jdu radši první. Jo, jasně. Ježiš. Bude to na konci klouže. No vidíš. Tak se sem ven. Mám nápad. Jubi. Teď si to udělala schválně. Sorry. Teď už ne. Ježiš, to je dobrý. Ty mě nenecháš vylízt. Sorry, Zoe. Tady to je tak super. Počkej, Leone. Jo. Půjdem se převlíknout. Počkej ty tašky. To je dobrý, že nám to takhle dali. Moje, no pojď. Můj Leon, nejlepší kluk. Na ty, pojď, je to tu super. Dobře, no.
to je dobrý tady. Jo, máš pravdu. Ještě jsme si tam zaplatili na 3 hodiny. Po 3 hodinách. Pojď, to už uteklo rychle, podělej. Pomoc. My jsme tady na 6 hodin. A my už máme taky, jo, pojďme. Pojďme se převlíknout. Čau, to byl jenom takový krátký díl. Já jsem si ten díl rozhodla natočit, protože jsem měla 50 odběratel. Většinou toto video natážím, protože máme, víte, co máme? 50 odběratelů. Takže čau. Toto video je o tom, že máme 50. Jo. Já nevěděla, že se dočkáme 50. To video natáčím s chutí úplně do toho všeho jít, co mě ještě čeká. Cake, away. Baby, away. Já taky. Víte proč? Protože máme 50 odběratelů. Jo, ne? Je to úplně super a jako my jsme nevěděli, že se dočkáme 50 odběratelů. Jo, je to úplně hustý. Chceme dosáhnout aspoň 100. A to nevím, jestli dosáhneme. Ale prostě jsme moc rádi za 50 odběratelů. Já nevím vůbec, co mám říct. Vůbec nevím, co mám říct. Já taky ne. Prostě my jsme strašně moc rádi. A proto jsme se pro vás natočili tady videjko, to už tady máte. A není teda upravený. Aha, ještě jsme mokrý takový. Jsem natáčel jenom rychle, asi 9 večer, nevím kolik je. Takže toto video natáčím fakt s chutí do toho. I když je to tak hodin, ale to nevadí. Jo, to nevadí. Tak čau.